Sázavský klášter hostí výstavu ikon, které vytvořil současný ikonopisec Martin Damián. Výstava je součástí oslav Cyrilometodějského jubilea a návštěvníkům je přístupná během pravidelných prohlídek kláštera. Ikony jsou na Sázavě vystaveny do 28. září 2013. Touhletou výstavou před 10 lety začaly kurzy ikonopisu v tomto místě v Sázavském klášteře. V podstatě v takové podobě, jak je znají účastníci kurzů dodnes. Tvorba ikon je jako proces stoupání od temnoty ke světlu. Začíná se těmi nejtmavšími barvami a pokračuje se až k těm nejsvětlejším tónům barev. Thank you.
Když pohlédnu na oblohu, dílo tvých rukou mi zvěstuje, říkám si, ach Bože, co je člověk, že na něj stále myslíš, že na něj pamatuješ.